Konečeva, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Assassin's Creed a my dneska si lehneme už po třetí do Animu a uvidíme, co pro nás má náš velký mistr z asasinského řádu. Protože minule jsme zabili toho otrokáře, což čím jsme ukončili vlastně další celek, pamětní celek, další součást a nás čeká teďkon ta nejdelší, která se bude týkat, která bude složená ze tří vražd. Takže. A jakmile dokončíme tuhle pasáž, tyhle tři vraždy, tak už jsme za polovinou hry. A už to bude celkem rychle. To do so would scatter their forces and subject the realm to the bloodlust of 10,000 aimless warriors. It will be many days before they meet, and while they march, they do not fight. You must concern yourself with a more immediate threat. Co to tam je na tom stolečku? Co se na mě to vrátí? So I will. Abun Dukud, the wealthiest man in Damascus. První. Majduddin, regent of Jerusalem. William of Montferrat. Liege Lord of Akka. Třetí. Greed, arrogance, the slaughter of innocents. Walk amongst the people of their cities. You'll learn the secrets of their sins. Do not doubt that these men are obstacles to the peace we seek. Then they will die. Another of your items is restored. Co pak to bude? See that it is put to good use. Return to me as each man falls. We might better understand their intentions. Jasně, šéfe. And Altair, take care. Your recent work has likely attracted the attention of the city guard. They'll be more suspicious than they've been in the past. Takže stráže budou prý trošičku podezřívavější než doteď. Ale co jsme dostali novýho? To mi řekni hlavně. New ability. Jo, dokážu se chytnout žebříku. Super. Takže teďkon my se vydáme k nějakému z těch třech měst. Wow. Vás tady je, chlapi. Aha, tutoriál bude zase. Na ten grab break, nebo tak něco. Jo, jasně, v pohodě. I když já to určitě zase nebudu zvládat, takže... Perfect. Takhle se to dělá. Což je dobrá věc, tohle to se musí nechat. Ale to jsem nechtěl. Zase označit... Tak, to máš. A pak do něj seknout. To je lehký. Je tak mě chyť. Vidíš? Prostě pohodička. To je největší master. Altair. Nechci už trénovat. Já jsem tak busy, že si nedokážeš ani představit, kamaráde. Proto i tenhle ten let's play vychází o den později, než by měl. To je teda pěkně podezřelý. A tak se o celý jeden den zase posouvá všechno, včetně Titanfallu. Prostě všechno se posune o den. Takže Titanfall vyjde v neděli. V neděli a v pondělí. V sobotu vyjde Minecraft. A dneska vyšel teda Assassin, čili v pátek. Uíí. Ale můžu to vzít zkratkou. Pak to vezmu zkratkou. Tak. Šup dolů. Super. Jsem to ale rebel, že to beru takovýhlema zkratkama. Jo, koukám, že ta hra už pěkně glitchuje. Z toho disku. Vidíte, jak se občas trhne ten obraz? Pěkný.
Pěkný, pěkný. Ale mohlo by být hůř. Bereme černýho. Tak. Jedeme si provětrat trošičku nohy na venkov. Protože pochybuji, že by mě to pustilo na nějaký quick travel nebo něco podobného. Alespoň, že ten kůň umí skákat. To je pozitivní, když už neumí nic jiného. A Altair neumí ještě ani plavat. Chudák. Přitom Arabové jsou pověstní svým dobrým vztahem k vodě. I k lázním. Hele, můžu rychle cestovat. Tak dáme Damašek, Jeruzalém nebo Akre. Damašek, ooo. Vezmeme to od zhora, takže jdeme do Damašku. Blablabla. Nepotřebuji vědět, jak navrátit plný počet svých nožů, když je nepotřebuju. Já je prakticky vůbec nepoužívám, ty házecí. Jsou mi celkem za to úplně k ničemu. Tak, dnešní důvod je takový zase zkoumací. Projdeme si novou část města, projdeme si, zachráníme nějaký ty občánky, kteří budou v nouzi a tak dál. Ale vraždičku a výslechy a takovýhle věci si necháme zase až na příští díl, protože mi to přijde dobrý takhle to mít rozdělený. Hleda jako, že bych to teď střihnul, všechno poobjevoval a dali si vraždičku ještě v tomhle díle, ale to mi přijde dost... Ale to mi přijde dosti hloupý a moc vyrašovaný a takhle si aspoň užijeme trošičku atmosféru města. Tak. Atmosféra města Damašek. Tak. Chceme to přeskákat? Nebo to chceme? Nebo projdeme tady kolem za pomoci těch mnichů? Nic, já jsem v klidu, hlavně v pohodě. Tak jdeme tudy. Vezmeme to teda kolem stráží v našich převlecích. Schovaný mezi dalšími mnichy. Když je pravdou, že Altair je všechno jenom ne mnich. A mniši byli teď zablokováni mým koněm. Což je dost podezřelý, když si všimnete, že celý živící svět a jediný, kdo tady jezdí na koni, je Altair. Trošičku podezřelý, ale to se dá dělat. No, jelikož už se celkem brzo dostaneme za půlku hry, tak se můžete těšit i na Assassina 2. Pomalu a jistě. A nebo si zvolte, jakýho Assassina chcete příště. Ale myslím, že tenhle první příběhový díl byl asi nejdůležitější, abyste viděli. Právě kvůli tomu, abyste viděli jako ten počátek těch pověstí a dalších věcí. Takže můžete si i napsat, co byste chtěli, či nechtěli. Takže hádám. Jakože já moc rád nehádám, jo. Takže máme odemčený tenhle ten distrikt. A dva občany. No, jediný způsob, jak to zjistit, je tam prostě doběhnout. Takže jdeme tady na záchranu kněží. Tak, běhnout se ženským s tím. Svědčím na hlavě. To je vždycky dobrý základ. Protože až se to nezdá, tak ty strážní jsou teď fakt docela nabuzený. Tak, teď jsem schodil někoho ze svých přátel, určitě.
Protože poblíž byla právě ta značka zachráněného občana. Co se stalo? Jo, templář, hustý. Au. Tak, další templář. Mrtvej, dobře. Dobře já. Tak, super. Tak, strašně hloupej. Akorát odvádí od... Kde je? Jí ten templář nějak vyděsil, nebo ho? Dobrá, takže jdeme k tomu druhému. Respektive jdeme zkusit, jestli můžeme teda do toho distriktu novýho. Tady na mě někdo hází zlý očko. Tak. A skočíme si teda mezi tím, než se situace opět uklidní a tak, tak si skočíme na úřad. Oni nám řeknou, že můžeme tady do toho distriktu. Wow, challenge, tamhle to je náš cíl. V dnešním let's play určitě. Tak. Upad a umřel. To je hloupé. Tak. What? Dobře. To bylo hodně nešikovný, Altaire, to musíš sám uznat. Že to si jaksi nezvlád. Zapomínám mačkat Ačko do proskok. Tam nedoskočím. Toho jsem se naštěstí všimnul. Tak. Až jdu do úřadu. Bafiky baf. Jak se to máte? Altair, my friend. Welcome, welcome. Už jsme najednou kamarádi, jo? His name is Abu Nakud. What can you tell me about him? Oh, the merchant king of Damas, richest man in the city. Quite exciting, quite dangerous. I envy you, Altair. Nebezpečí je moje druhé jméno. You were beaten and stripped of your rank, but I envy everything else. Oh, except for the terrible things the other assassins say about you. But yes, aside from the failure and the hatred, yes, aside from those things, I envy you very much. I do not care what the others think or say. I'm here to do a job. So I ask again. To je sarkastický šmejt tohleto. He must be a very bad man if Al-Mualim has sent you to see him. He keeps to his own kind, wrapped in the finery of this city's noble district. A busy man, always up to something. I'm sure if you spend some time amongst his type, you'll learn all you need to know about him. And where would you have me begin my search? If I were you, I'd start with the Umayyad Mosque and Souq Saroujah, both of which are west of here. Further to the northwest is Salahaddin Citadel. It's a popular meeting spot and has proved a reliable source of loose tongues in the past. Yes. Tenhle pole jsem ještě v životě neviděl. My thanks for your guidance, Rafiq. I'll return when I've gathered the necessary information. Škoda, že na to nemůžu vyskočit. Bylo by to fajn. Prozkoumat nějaká tajná místa v rámci úřadu asasinského. Tak, saving content. Please do not turn off the console. Takže jdeme tady zachránit občana. Vrátíme se zachránit ještě potom tam toho. A půjdeme si zašplhat. Po nějakých výškových výškách. Proč? Čus. Ale chyť ho a hoď do toho. Wow, 3 jsem tím zabil, dobrá práce. 3 jednou ranou.
mu se říká jako hodně velká frajeřinka, to musíte sami uznat, že to jsem jako vymák. Tak já už tam dávno nejsem. Já to nebyl. Já už byl za střechou, když se to stalo. Šups, dolů. Tak. Hlavně opatrně kolem těch ženských s těma čbánama na hlavě, ty jsou fakt nebezpečný v tomhletom. Šup, skrytou čepel. Jdeme si užít srandu. Tak. Hola. Achievement. Co to je za achievement? To se musím podívat. Teda, 55 lidí s touhle skrytou čepelí. Hezky. Dobře já. Tak. To je další pomoc, to je důležitý. A teď se potřebuju dostat teda do toho nahoru. Jdu nahoru. Tak, hezky. A potřebuju se dostat k prvnímu možnému rozhlednovému bodu. Takže tím se mi pravděpodobně odemknu další. Tak, jsme v tom bohatém distriktu. V tom bohatý čtvrti. Která bude dvojnásobně dobře chráněná už jen kvůli tomu, že prostě jsou tady bohatý. No, středověká logika, no. Wow, tohle bylo zajímavý. Takže hádám, že můj cíl je teda opravdu vylíst tamhle na ten... A tady na ten... Bůh ví, co to je, tuhle obří věž, mega věž. To je šmejt. Padej. Tak, problém vyřešen. Alespoň pro zatím. Teď přemýšlím, jak se ale tam dostat. Jak to bude nejsnažší. Ale... Zeď. Tak, super. Tak, a nahoru. Super. Nebylo to tak složitý, jak jsem čekal. Naštěstí strážní moc dobře, nejsou moc dobrý v tom koukat přímo vzhůru. No, v příštím díle samozřejmě bude zase... Já za kamerou zase objevím celé město a tyhle ty ptákoviny, na které už jste dávno zvyklí. A budeme teda páchat vraždičku už, na kterou jsem zase zvědavý já, protože to je nejzábavnější část celé hry, si vždycky nějak naplánovat přístup k tomu člověku a škoda, že to není víc hra o plížení a stealth, jako hra typu stealth, ale co se dá dělat, pak by to asi moc lidí nebavilo. I když se stealth prvky jako vyrovnají a nějak dobře pojmou, tak je to potom vždycky zábavný. Jako předvedl konec konců i poslední Hitman, který ho hrát na ticho šlápka, nebo za ticho šlápka byla prostě radost. Tak, synchronizace. A my se teda dozvíme něco nového o kraji, který se pod námi rozpíná. Tak, vidím, že těch moc není, těchto těch viewpointů, takže to je celkem dobrý. A
že si můžeme teda cestou pár viewpointů zabrat a párkrát si cestou i zabojovat. Ještě než skončím, protože natáčíme teprve nějakých 20 minut. A tu a tyhle ty odposlechy a tohle to si opravdu necháme až na příští let's play, protože to je podle mě vždycky mnohem rozumnější to takhle rozvrstvit, než potom zbytečně se divit, že už jsem něco udělal a něco, co jsem neudělal. Takže, vlezeme nahoru. Tady máme minaret pravděpodobně, na který můžeme vlíst. Ale vlaječka. Já lívnu, neboj. Tak, už mě nevidíš. Co oči nevidí, srdce nebolí. Tak, že já si tady hezky vlezu na baráček a budeš mít klidný spaní, já budu mít tak klidný sra, ale ne, nic nebudu mít klidný, protože Altars není jako já a není to posera a nebojí se výšek jako já. Tak, šups. Ještě vejš, tak ještě vejš. Zajímalo by mě, jestli to, na co jsme vylezli, byla nejvyšší budova v Assassinovi, v jedničce. Tak. Tady vzítím tohleto. Nějaký fajtík. No čím víc toho udělám teďkon, tak tím mi to musím dělat za kamerou, že jo. Upřímně si takhle ulehčuju práci. Šup dolů. Tak. Ne, tak, to se mi líbí. Tyjo, ty máš šílený klobouk. Čus. Škoda, toho jsem měl vzít ještě tou čepelí skrytou. Go now, babe. Tak, zachránili jsme tady paní. Vlezeme tady nahoru. Ups, strážně je hned tady poblíž. Tady další. A tady se zase dostáváme do nějaký velmi zajímavé oblasti. S náměstíčkem. Vyleze přes plot Altair, vyleze, šikovný. To je šikovný chlapec, když chce. Škoda, že se mu většinou, ale spíš nechce. Tak, vylez tady na okno. Co, nevyskočíš? Tak, super. A já chci skočit třeba sem. Proč nechci vlíst na to? Aha. Proč nechci vlíst sem? To je celkem jasný, ale proč mě nedovolíte vylézt tady na ten? Musím vlíst tamhle na to? Fajn. No, no to klidně vylezu. Jo, jo, já jsem se úplně zbláznil. Tak, vlezeme nahoru. Občas, abyste se dostali nahoru, musíte dolů. Zajímavá věc, kterou vás asi naučí. Dobře, tak tady taky napoduje nahoru, dolů, nahoru, dolů. Promiňte, paní slečno, čisto jste. Takže třetí pokus. V těch ostatních asasinech
to většinou jde tak, že máte několik přístupových cest, ale i tak se najdou místa, kde to nejde. Tak. Mrtvej strážnej, dobrej strážnej. Tak a už jsme nahoře. Jen by mě zajímalo, proč mají všechny minarety teda tohleto. Tenhle ten výčnělek, který unese člověka. Jasně, oficiálně to je na ty, na nějaký ty ptáky. Co kolem krouží ty orlové, ale jak známe svět, oficiálně nikdy není pravda. Určitě zatím stojí nějaká konspirace. Tak. Tamhle máme další záchranu občanů, který se samozřejmě hned musíme zúčastnit a tím pravděpodobně i ukončíme dnešní díl. Nemám few coins. Tak. Bloudím tady kolem do kolečka a nemůžu najít ty toho šikanovaného občana. Ačkoliv už šikanovaného občana slyším. Že by tady ve vedlejší uličce? Wow. Od těch tady je. Dobrý, už si mě všimli. Dobře. Jedno čapnu zase a hodím. Tady v tom udícím boxu. To je docela sranda, jestli s tím zabíjet. Když se s tím strážným trefíte, samozřejmě. Máme poblíž tady ještě jednoho. Dobrý, tak dáme se ještě tyhle napčánky. Tak, tamhle ten se kroutí v křeči. Tak. Jsem rád, že na to nezapomeneš. Je to od vás velmi žádoucí, abyste si tyto věci, které pro vás dělám, zapamatovali a sebrali třeba tamhle vlaječku. Tak, super. Hned mám další. Hned mám o důvod víc mít radost. Dělej. Tak, ani si nevšim. Ani ho to nestihlo bolet. Počkat, tady je další ta věžička, jo. Super. Doskočíš tam. Super, Altair. Dobře, sice tam doskočil, ale tohle už nevyskočí. A to už je salátek. Takže to si tam nějak vylezu za kamerou. A tady jsou. Ale v klidu. Dobře, už zase nic. Tak. Tak, super. Tak, umřeš. Já ti to říkal. Šup a propíchnou. Tak. Tak jo, a to je pro dnešek už všechno, takže se mějte krásně. Skládejte básně a u dalšího dílu se uvidíme teda zase příští týden.